Máme tu rok 2014 a s tím nový díl Game Section. V tomto díle se podíváme na druhou sezónu hry Walking Dead, dále si prohlídneme nové WoWko, tedy World of Warplanes, Darwin nám představí free-to-play hru Tactical Inversion a nakonec to ukončíme preview na hru The Evil Within. Další díl pořadu Game Section jste na YouTube. Již 12.1. v 6 hodin večer. Stop, don't stop, laughing about it.